Takže čus lidi, já vás teda vítám u nového videa a dneska tu máme spíš takové informační video a dneska vás chci pozvat na můj livestream. Takže abych vám řekl, co na této livestreamu bude, můžou tady být i hry na přání, což znamená prostě nějaké hry na přání, ale kromě Mafie a kromě asi nějakých her. Tohle toho si nevšimejte, to je nové intro, a když říkám, jak se to nevšimejte, za 15 minut začne teda livestream. A já jsem vlastně livestream už dočla už od včerejška a nebo už i předtím, teď nevím kdy, ale wow, ty sledovanosti a ty podpory, takže vám lidi strašně moc děkuju. No a hlavně podpoříme teda ten celý kanál, už tam má 5 odběratelů, takže podpoříme celý kanál tím livestreamem, protože u předchozího a prvního livestreamu bylo lidi 8 lidí, takže kdo na ten stream půjde, tak ho hnedka budete sdílet, ať tam dáme největší hype lidí a musíme dát 20 odběrů. Když to nedáme, nevadí, budu pokračovat samozřejmě, já neskočím s YouTubem a hlavně se teď omlouvám, že jsem na webce, že mám prostě tapetu, prostě ne tapetu, ale prostě, že mám tapetu, to není tapeta, že prostě jsem na tom, prostě ty nevím, jak se tomu říká, ale teda uvidíme, co se teda všechno zahrajem, no a uvidíme se teda, takže zatím čus.